odpoledne? Dobře. Zítra dopoledne mám přijet do Dolnisu. Ale proč? Úvěr mám dávno zaplacený a do servisu jezdím pravidelně. Zrovna nedávno mi tam kontrolovali kilometry a ladili motor. Protože mě tam vždy rádi vidí, pozvali mě, abych si prohlédnul a projel nové Sorento, které tam mají v super výbavě. Po jízdě mi ho jako věrnému zákazníkovi darovali, no nejsou super.